Teď ho neobudí. Ta rodina neví o vás. Vyšla s jednou kamarádkou někam. Jo, tak já přijdu jiný. Ne, počkej. Nemohla byste mi pomoct. Musíš se snažit, Alexi. Žiju nějaký hudebník. Chcete něco koupit? Ne, koupit, ale to je kvůli právičkovi hudáček. Zlomil nožička. Taký krypal z něho teraz. Ale ne. No. A Dávid povedal, že doktor stojí... Taky čaroděj s těma rukama. Hej, ale keď nemáš peníze, tak jakože zaplatila za teba. Ale v okolí tu to nebývá žádný chudák. Ale u Danika v škôlke jeden taký naozajstný chudák je. Vážně? No, to není toto ľahká vec. Ja telefonujem, oni myslia, že otravujem furt s nejakou... jasně. Víte, co tak já vám můžu pomoct? Máte nějakou krabici? No sundej si to z té hlavy. No sundej si to z té hlavy. Nechceš se přidat? No, tak bych chtěla ten kapesníček právě, vy. Vystavuju. No, co bych nevěděla, kde začít. No, může připravena. Teď běží plně. Vlastně jde jenom o tisk, publicitu a všechno připravit. To musí mi najít místo. Právě myslela jako kavárnu. Ta babička. Nechcete to udělat tady? Tady? Tady se hraje divadlo. Dobrodě, co máš proti divadlu? Nic. No, hele, obrázky tady už vystaví. Má to prostor, vysoký stropy, trošku industriál, to je vždycky takový jako feeling hodí. No, co? No má, ten to dokonce uměl zařídit. Vidíš? Už maká na svůj podíl. A ty se to dokážeš? Nebo pro nějaký peníze? To se uvidí. No, ne. No ty jsi šikovnej. No sundej si to z té hlavy. Dostali jsme hlášení, že se v tomhle pokoji provozuje na náš No, ty piráte. Za chvilku nevíš, že je to druhý oko. No sundej si to. No sundej si to, já už na tebe nevidím. Tak jsme domluvili, já zítra zkusím zavolat do toho Brna, jo? Jasně. Jsme ve tím, co? No sundej si to. Jo, jsi mi dva, a já? No, ne. Myslím spíš nás dva. Jo, vlastně. Jsme? Vždycky jsme byli dobrý tým. No, Jemu jsem to za chvilku sam obleze do pusy. Pamatuješ na sedmičku na Strahově? Co ty myslíš, že má čepici na hlavě? Asi jo. Všiml jsi, že máš doma jejich nový CDčko? Ale už nic nevidíš, Alexi, víš? To musí být frustrující. Tak za tebe mi zkoušíš, nebo co? A kdyby? To vymyslíš vážně? Jsem řekla, jak nebo slušnej. No. Neby úplně stačilo. Zítra se zajímám, jo? Čau. Konečně se svolnil. Bu. Kukuč. To bylo frustrující, věc. Jo.
Jo, ty putinko, ty putinko. Povídal se si, babu. Učí si pusinku. Právě s tebou chtěl mluvit, stačí. Nech mě domluvit.